Severská mytologie P11. Dobrodružství Lokiho, Ódina a Iduny Iduna. Byla krásná bohyně, která se starala o strom zlatých jablek, které udržovaly bohy Asgardu mladé. Jednoho dne Loki, Ódin a Iduna šli na dobrodružství do Midgardu, světa lidí. Po dlouhém dni prozkoumávání byli všichni unavení a hladoví. Ódin řekl Lokimu, aby chytil velkého vola, aby ho upekli. Loki poslechl, ale bez ohledu na to, jak se snažil, vůl se nechtěl uvařit. Na stromě seděl obrovský orel a smál se. Pomohu vám uvařit vola, ale výměnou si vezmu polovinu. Protože byli tak hladoví, Ódin a Loki souhlasili. Nevěděli, že orel byl Thiazi, chytrý obr z Jotunheimu, v přestrojení. Thiazi použil své velké křídla, aby rozfoukal oheň a uvařil vola v okamžiku. Potom sletěl, chňapl vola a odletěl. Loki rychle chytil ocas vola a byl tažen přes stromy, čímž se zranil a bolí ho to. Loki prosil Thiaziho, aby ho pustil. Thiazi slíbil, že Loki ho pustí, pokud přivede Idunu k mostu Bifrost za 3 dny. Loki ze strachu a obav o svůj život souhlasil. Po několika dnech Loki lhal Iduně, že je v Midgardu další strom zlatých jablek a chtěl jí ukázat. Iduna věřila Lokimu a šla s ním na místo, kde čekal Thiazi. Thiazi unesl Idunu a odvezl ji do Jotunheimu. Bez Iduniných jablek začali bohové Asgardu stárnout a slábnout. Nevěděli, kde Iduna je, kromě Heimdala, boha střežícího most Bifrost, který viděl Lokiho, jak vede Idunu pryč, a řekl to Ódinovi. Ódin byl zuřivý a potrestal Lokiho tím, že ho donutil vrátit Idunu do Asgardu. Loki ze strachu z Ódinova trestu si půjčil křídla bohyně Skadi, proměnil se v ptáka a letěl do Jotunheimu. Našel Idunu uvězněnou, proměnil jí v lískový oříšek a letěl zpět do Asgardu s ní v ústech. Thiazi to zjistil a proměnil se v orla, aby pronásledoval Lokiho. Když Loki a Thiazi přiblížili k Asgardu, Loki varoval bohy, aby připravili oheň. Jakmile Loki přelétl most Bifrost, bohové zapálili oheň. Thiaziho křídla se vznítily a on spadl do Asgardu. Pokoušel se bojovat, ale Thor, mocný bůh hromu, ho spacifikoval. Iduna byla zachráněna a vrácena do Asgardu. Strom zlatých jablek pokračoval v produkci ovoce, udržoval bohy mladé a silné.